Luxusní a po designové stránce vymazlený apartmán v Krkonoších, kde můžete v zimě lyžovat a v létě třeba se procházet po horách nebo jezdit na kole. Jeden takový si můžete na pár dnů pronajmout. A my se na něj jdeme podívat. Ahoj, já jsem Patrik Fial a natáčím o zajímavých nemovitostech. Dneska se nacházíme v Libereckém kraji v obci Vítkovice, která leží přímo v Krkonoších. Dneska nás čeká prohlídka apartmánu o velikosti 85 metrů čtverečních, o dispozici 3 KK se dvěma balkóny pro maximálně 4 osoby. Než se ale půjdeme podívat dovnitř, zjistíme, co nabízí obec Vítkovice. V té dolní a starší části obce najdete obchůdek u školky neboli potraviny, informace a poštu v jednom. Dále pak sportoviště, která teď v zimě asi úplně nevyužijete. Co ale využít můžete, je tohleto veřejné dětské hřiště hned vedle základní školy. Jo, je tu i základní škola. Jezdí sem dokonce i přímý spoj z Prahy. Ale myslím si, že člověk nebo rodina, která se bude ubytovávat v takovémhle apartmánu, určitě autobusem nepřijede. Když půjdete od apartmánu Jasmín ještě trošku dál, dostanete se na tyhle ty krásné výhledy, na tyhle ty krásné panoramata a zjistíte, že v blízkém okolí se staví nejedno další krásné ubytování. Pokud se autem vydáte za tenhle kopec, dojedete do Špindlerova mlýna. Pokud jste ale zdatní turisté, můžete se vydat i pěšky. A protože jsme v horách, nemůžou tady chybět ani sjezdovky, vleky a krásná příroda. A pokud vy sami lyže nebo snowboard nemáte, v docházkové vzdálenosti najdete tento sport, kde si potřebné vybavení můžete zapůjčit. Pokud si na to troufnete, můžete si tady i zalézt na stěně. Samozřejmě jsou tady i místa, kde se najíst, jako například tady restaurace Aldrovka. A nebo třeba restaurace Deja Vu, která patří pod penzion Aroma Aldrov. A věřte tomu nebo ne, ta má hodnocení 5 z 5. Akorát zase Aldrov, no, chtělo by to něco originálního. No a nebo se můžete najíst v nenápadné chatě Tereza s naprosto delikátním jídlem, kvůli kterému se určitě vyplatí se sem vydat autem anebo delší trasu pěšky. A protože jsem si část obce prošel tímhletím kopcem nahoru a teď se vracíme se zpátky dolů, podíváme se do apartmánu. Ten se nachází v apartmánové budově Jasmín s Y, která stojí na místě bývalého hotelu Jasmín Sie. Parkování je buď možné přímo tady podél té cesty, nebo pak případně tady, anebo tady. Samozřejmě to není náhodné, každý apartmán má svoje parkovací místo označené číslem. Dost už tady řečí kolem, pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř. Wow. Jakmile vstoupíte do apartmánu těmi hlavními vchodovými dveřmi, tak po pravé straně najdete místo na věšení kabátů a samozřejmě na odložení drobností a bot. První dveře napravo v této úzké chodbičce vedou do koupelny a na toaletu. Koupelně dominuje toto obrovské umyvadlo, které je vytvořeno na míru ze stejných obkladů, jako jsou ty stěny. A pokud jste si toho nevšimli, tak se můžete podívat tady, že od země až ke stropu je to jeden kus. Jsou to velkoformátové dlaždice, u kterých musíte být extrémně opatrní, když vrtáte dírky na zrcadlo, věšáky a třeba i tohleto topení. Protože když vám taková dlaždice na tom místě praskne, musíte ji celou vyměnit, což samozřejmě znamená nemalé peníze. Kdyby mi architekt nebo designér říkal, že ta koupelna bude vytvořena vlastně z jednoho stejného materiálu, tak bych si tím úplně nebyl jistý, ale když to vidím naživo, tak musím říct, že to je dokonalý. Tu jednolitost a monotónnost pak krásně rozbourává tohleto zrcadlo ze starého kusu dřeva, který je nádherně podsvícený. Možná líp to bude vidět, když tady zhasneme. Toto podsvícení vynikne mnohem líp. Za mě naprosto krásný, nádherný, není tomu co dodat. Jediná chybka na kráse je samozřejmě tahleta nehoda, to není záměr. Možná nikdo nebyl spokojený s tím, jak ráno vypadal. No a další prvek, který je tady trošku do kontrastu, je tenhle ten dřevěný žebřík, který slouží na odkládání ručníků. A pak samozřejmě dřevěný strop, který je nejenom v koupelně, ale i v celém bytě. Já sám bych se nebál dát ještě nějakou dřevěnou skřínku sem přímo po to umyvadlo, protože místa je tady opravdu dost a je to místo, kde by mohlo být třeba fen na vlasy, anebo třeba takový ty hezký připravený další stočený ručníky. To si myslím, že by tomu slušelo.
Samozřejmě tady nemůže chybět ani sprchový kout, který disponuje jak klasickou sprchovou hadicí, tak i tímhletím deštěm. Tenhle ten větrák, který odsává páry, když se tady někdo sprchuje extra horkou vodou, se podle mě dost podceňuje a myslím si, že spousta lidí to jak u sebe doma, i v takovýchhle apartmánech, které si pronajímají, nepoužívá. Proto třeba já, kdybych měl takový apartmán, tak bych nedával tu vzduchotechniku na zvlášť tlačítko, ale napojil bych to automaticky tak, že když se rozsvítí, rovnou se pustí vzduchotechnika. Tomu majiteli apartmánu to zaručuje to, že to ty lidi budou používat a tím pádem tu místnost pak ochrání před vlhkem. No a když opustíme koupelnu, už se před náma otevírá obývací část, obrovský jídelní stůl a pak tato nádherná, na míru, unikátní pohovka. Ten stůl je vytvořený ze starého dřeva a ty jeho nedokonalosti, jako třeba tato obrovská prasklina, se zde právě proměnily v benefit a vyplnily se pryskyřicí, respektive epoxidem. Použití epoxidu v kombinaci se starým dřevem je aktuálně velmi moderní. Často to u takových designových kousků můžete vidět. Samozřejmě epoxid nemusí být jenom takhle čirý, průhledný, může mít různé barvy, stačí do něj přidat při tom míchání pigment, ale tady to má konkrétní důvod. Protože další materiál, který se tady objevuje, je sklo. Takže to k sobě krásně ladí. Skleněné jsou nohy toho obrovského stolu, skleněné je zábradlí tohohle schodiště a skleněné je samozřejmě i zábradlí pak v druhém patře. V koupelně už jsem poukazoval na ten nádherný dřevěný strop, který je skládaný takhle ve dvou vrstvách a musím říct, že mě osobně se strašně líbí. Je to asi detail, ale přemýšlím, jestli to upevnění by nešlo udělat nějak jinak, aby ty šrouby nebyly vidět. Ne, že by to vypadalo blbě, ale jenom se ptám. No a celou dobu kromě koupelny samozřejmě tady chodím po této dřevěné podlaze. No a tím, že je tady takhle obrovský jídelní stůl, tady samozřejmě nemůže chybět ani kuchyňský kout, který není nijak velký. Na druhou stranu sem si to máte jet užít a ne tady vyvařovat. Zapuštěný nerezový dřez, indukční deska, designový kávovar, rychlovarná konvice, trouba, která je zároveň i mikrovlnka a pak tahle vinotéka. To pak nám tady developer nachystal. Rulandské šedé. Samozřejmě tady nemůže chybět myčka nárobí pro komfort všech ubytovaných, úložný prostor na odpadkový koš, skřínka na hrnce, šuplík na příbory a druhý šuplík na vařečky, nože a další věci. Nesmí chybět lednička. Tohle sváča. Díky. A další spousta skříně, které samozřejmě všechny nebudeme otevírat. Z tohohle toho okna je krásný výhled do údolí, a když jsem sem přijížděl, tak tím, že to je orientované na východní stranu, tak tady krásně vycházelo slunce. Myslím si, že to je velká výhoda, ale pokud by se našel někdo, komu to vadí a při snídani by mu to třeba svítilo do obličeje, tak samozřejmě může jednoduše zatáhnout tyhle ty závěsy a celý si to tady zatemnit. No a když už jsme tady u toho okna, tak se podíváme ven. Balkony jsou v apartmánu celkem dva. Jeden tady u toho obývacího pokoje, u toho jídelního stolu a druhý pak přímo nad námi. Výhled z něj máte přímo do toho zmiňovaného údolí, tedy na východní stranu. Sem na zalesněné vršky, dolů k potůčku, na terasu sousedů a pak taky tady na to parkoviště, kde si můžete hlídat své zaparkované auto. Na balkóně si můžete vychutnat ranní kávu. A to dokonce i teď v lednu, když sem takhle krásně svítí sluníčko. Putováním po apartmánu jsem se dostal až ke schodům, to znamená, že nás čeká druhé patro. Než se do něj ale podíváme, mám tady pro vás menší výzvu. Pro projekt kompletní rekonstrukce rekreační chatky scháním partnery. Partnery, kteří rádi využijí reklamní prostor výměnou za jejich služby, produkty, materiál. Cokoliv, co by se na takovou rekonstrukci nebo stavbu nové chatky mohlo hodit. Pokud jste to právě vy nebo o někom víte, určitě mi napište na e-mail patrik@forcapture.com, uvedený je pod každým videem. Rozstřihový záběr sice pěkný, ale já si to musím zopakovat a ukázat vám detail na ty schody, protože byla by škoda je nevidět. Jsou úžasný. Každý schod je úplně jiný. Každý má nějakou jinou nedokonalost, která je vyplněná už zmiňovaným epoxidem. Někde to jsou hrany těch schodů, někde to je takováhle dírka, někde to je větší plocha. Takováhle věc, kterou klasický truhlář nerad vidí, protože z ní nechce udělat nábytek, protože to je prostě vada toho materiálu, tak tady je naopak žádoucí, tady chcete přesně takovýhle věci. Ten design je promyšlený do posledního detailu a třeba i tenhleta za normálních okolností nevyužitelná část vlastně podél toho schodiště, tak je využitá na tyhle ty knížky, které primárně slouží jako dekorace, ale samozřejmě nikdo vám nebrání v tom, abyste si jednu půjčili a
přečetli. Když tedy vystoupáme po tom dřevěném schodišti sem do horního patra, ocitneme se v první ložnici, kde se nachází manželská postel a jeden noční odkládací stolek. Dále pak tenhle ten menší konferenční stolek, který vlastně dole chybí, malá chlupatá stolička a pak tohleto beránkovité křeslo. Dále tady nechybí i pracovní stůl s tímhletím křeslem. V případě, že byste tady trávili delší čas a potřebovali třeba pracovat, něco napsat, máte tu možnost. A dokonce tady pod tím stolem je i takový schovaný utopený topení. A když se podíváte sem, tak při tom návrhu toho designu se na to myslelo. To znamená, že jsou tady vyfrézovaný takovýhle dva otvory a to teplo krásně může prostupovat ven a nekumuluje se jenom tady. Pokud se nemýlím, tak v tom dolním patře byly jenom jedny dveře, jenom jeden vstup na balkon. Tady když odhrnu ten závěs, tak vidím, že dveře jsou pak i tady. Myslím si, že to je možná trošku zbytečný, tady by klidně mohlo být jenom okno neotevírací. No a jako poslední část nábytku jsou tady tyhle ty dvě totožné skříně, do kterých si můžete dát oblečení, anebo v nich schovat věci na úklid, jako je třeba vysavač, mop, žehlička a žehlící prkno. No a jako poslední místo z tohoto apartmánu je tato druhá ložnice, do které se stoupíte po těchto třech dřevěných schodech. Opět zde najdeme šatní skříň, stejné kusy nábytku ve formě tohoto křesla, taburetu a pak křesílka pro dva. Tentokrát tady není skleněný konferenční stolek, ale tenhle ten dřevěný, který je, já už se budu opakovat, prostě nádherný. A pokud mé oko vidí správně, tak je tady naprosto identická manželská postel. S menší výhodou je tady televize. Na druhou stranu zase tady není balkón, je tady jenom tohleto okno se sklem kvůli bezpečnosti, aby případně dítě anebo nepozorný dospělý nevypadli ven. Pokud sem přijde rodina s dětmi anebo třeba dva páry a budou chtít mít soukromí, což je v ložnici logické, tak je samozřejmě možnost využít tahleté skládací zástěny a ty ložnice tímhletím elegantním způsobem oddělit. Já tam ale vidím. Předpokládám, že ten výhled z toho druhého balkónu bude naprosto totožný. Plně živě si dokážu představit strávit tady tenhle ten zimní víkend, když takhle krásně svítí a není zamračeno. Jo. Pokud si říkáte, že je vám apartmán povědomý, že už jste ho možná někde viděli, je to možné jeho majitelem, je totiž moderátor Míra Hejda, který o stavbě tohoto konkrétního apartmánu natočil několik videí v rámci svého pořadu Stavba na ní sen na TV Bydlení. Tak co? Jak se vám apartmán líbí? Pokud ano a měli byste zájem strávit tady několik nocí, podívejte se na web apartmanysnu.cz. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte kliknout na odběr tohoto kanálu, ať vám žádné další neunikne. No a pokud máte vy nějakou nemovitost, kterou byste tímto způsobem chtěli prezentovat, určitě mi napište na e-mail, který je uvedený pod každým videem a třeba budeme příště natáčet u vás. Díky za sledování a u příští epizody. Ahoj.